Při transportu je velice důležité ukotvení vrtulníku za přistávací lyžiny vůči transportnímu vozíku, zafixování obou rotorových listů, uvolnění cyklického řízení, zakrytí vrtulníku kryty proti vnikání prachu, vody a případnému mechanickému poškození a minimální množství paliva v nádržích. Nejvhodnější k přepravě vrtulníku je plně krytý přepravní vozík, který jej chrání proti povětrnostním vlivům a mechanickému poškození během transportu. Na vrtulníku, kromě dolévání oleje, chladící kapaliny a čištění, nesmí provádět pilot, majitel, provozovatel nebo kdokoliv jiný žádné další opravy, úpravy nebo montáž zařízení, která nejsou schválena autorizovaným dovozcem. Servis se provádí po každých 50 a 100 nalétaných hodinách. Každý rok musí vrtulník projít roční prohlídkou, a to nezávisle na počtu nalétaných hodin. Létání s vrtulníky je atraktivní asi pro každého letce. Možnost vzlétnout z místa a na místo přistát je lákavá. Stejně jako letět velice pomalu nebo ve vzduchu stát. Ultralehké vrtulníky vrtulníkové létání ještě více zpřístupňuje širší letecké veřejnosti. Mějme ale na paměti, že při létání bývá mezi nádhernými a hrůzostrašnými zážitky často jen velice tenká hranice. Věříme, že tento film vám pomůže zažívat jen ty nádherné.